Dovolte mi, abych vás přivítala jménem pěveckého sboru Josef Bohuslav Förster na dnešním vánočním koncertu, který si pro vás právě na tuto adventní neděli připravili společně se sbormistrem Petrem Panskem. Na začátek zaspíváme akapelové, čili skladby bez doprovodu italských autorů renesance a nizozemí, poté české skladby z období baroka od Michny z Otradovic a taky zazní skladba Veselá pod dubem za dubem od pana Tučapského. Co se týče té vánoční části, tak zazní od nás v premiéře cyklus Koleda od Karla Štekra. Ještě jednou vám všem děkuji za příjemnou posluchačskou přízeň a přeji vám příjemný slavnostně adventní večer. Děkujeme.